Edgar Allan Poe, Maska červené smrti. Červená smrt již dlouho pustošila zemi. Dosud žádná morová rána nebyla tak vražedná a tak obludná. Krev byla jejím zhmotněným znakem a pečetí. Červeň a úděsnost krve. Přicházely pronikavé bolesti, pak náhlé mrákoty, pak prudké krvácení spórů a konec. Šarlatovými skvrnami na těle a hlavně na tváři odsuzoval mor svou oběť do klatby, zavíral jí dveře před pomocí a soucitem bližních. Choroba člověka zachvátila, rdousila a v půl hodině sklála. Avšak princ Prospero byl šťastný, neohrožený a prozíravý. Když byla jeho říše již napůl vylidněna, vybral si ze všech svých rytířů a dvorních dam 1000 zdravých a veselých přátel a uchýlil se s nimi do ústraní za vysoké zdi a cimbuří odlehlého kláštera. Byla to rozsáhlá a nádherná budova, výtvor princova vlastního výstředního, ale vznešeného vkusu. Byla obehnána mohutnou zdí. Ve zdi byly železné brány. Když sem dvořané přišli, přinesli sebou kovářské výhně a těžká kladiva a zatavili závory. Chtěli se opevnit proti náhlým záchvatům zoufalství zvenčí a šílenství zevnitř. Klášter měl bohaté zásoby. Dvořané byli tedy zabezpečeni a mohli směle vzdorovat nákaze. Svět venku, ať se o sebe postará. Jen blázen by se teď rmoutil a přemýšlel. Princ pamatoval na rozmanité radovánky. Opatřil šašky, komedianty, byly tu baletky, byli tu hudebníci, byly tu krásky a bylo tu víno. To všechno a ještě k tomu bezpečí bylo uvnitř. Venku červená smrt. Na sklonku 5. nebo 6. měsíce tohoto odloučení, právě když venku běsnil mor nejzuřivěji, uspořádal princ Prospero pro svých 1000 přátel velkolepý maškarní ples. Byla to skvostná podívaná, ta maškaráda. Ale nejdřív vám vylíčím komnaty, v kterých se odehrávala. Bylo jich 7. Královské apartmá. V mnoha palácích vytváří řada takových komnat dlouhý a přímočarý průhled. Posuvné dveře bývají do kořán rozevřeny téměř až ke stěnám, takže celý prostor lze snadno přehlédnout. Zde to ovšem bylo docela jiné, jak se ostatně při princově zálibě v bizarnosti dalo očekávat. Pokoje byly tak nerovnoměrně rozmístěny, že bylo vidět vždy sotva dál než do jednoho. Každých 20-30 kroků stěna prudce odbočovala a před divákem se otvíral nový a nový obraz. Uprostřed každé stěny bylo napravo i nalevo vysoké, úzké gotické okno vedoucí do přilehlé chodby, která se vinula podél zákrutů celého apartmá. Tato okna byla z malovaného skla, které mělo vždy takovou barvu, aby lahodila s barevným odstínem dekorace v komnatě.
Nejvýchodnější pokoj byl například vyzdoben modře. Okna byla proto jasně modrá. Druhá komnata měla okrasy a čalouny purpurové, takže i tabulky okna byly z purpuru. V třetí bylo všechno zelené, okna též. Čtvrtá byla zařízena a i osvětlena oranžově, pátá byla bílá, v šesté převládala fialová. Sedmý pokoj byl zahalen do černých sametových čalounů, které pokrývaly strop a visely ze stěn, spadajíce v těžkých záhybech na koberec téže látky a barvy. Pouze v tomto pokoji nesouhlasila však barva oken s barvou výzdoby. Zde byly tabulky šarlatové, syté barvy krve. V žádné z těchto 7 komnat nebyla uprostřed záplavy zlatých ozdob, jež tu byly nahodile rozmístěny či splývaly z klenby stropu, jediná lampa, jediný svícen. Uvnitř pokojů nehořelo světlo, ale na chodbách, které se kolem nich vinuly, stála před každým oknem těžká trojnožka s rozžhaveným uhlím, jehož plameny prozařovaly zbarvené sklo a místnost oslnivě osvětlovaly. Vznikaly tak přepestré, fantastické obrazce a dojmy. Ale v západní, černé komnatě vyvolalo ohnivé světlo, proudící na temné závěsy krvavým sklem, opravdu přízračný účinek. Tváře příchozích vypadaly v té záři tak úděsně, že se jen málo kdo z celé společnosti osmělil překročit práh. A v této komnatě stály u západní stěny ohromné ebenové hodiny. Jejich kyvadlo se houpalo s temným, těžkým, jednotvárným řínčením, a když minutová ručička obsala kruh ciferníku a hodiny začaly odbíjet, vydral se z kovových plic stroje zvuk, který byl sice jasný a zvučný, hluboký i harmonický, ale přitom tak podivně jímavý a naléhavý, že hudebníci v orchestru hodinu co hodinu přestávali na chvilenku hrát a naslouchali odbíjení. A tak se i tančící páry bez děky přestávali otáčet a celá ta veselá společnost trochu zrozpačitěla. A jak hodiny odzvánily, bylo vidět, že ti nejrozmařilejší pobledli a ti starší, usedlejší, si rukou přejeli čelo, jakoby v zmateném zasnění či zamyšlení. Jakmile však údery dozněly, obecenstvo znovu propuklo v bezstarostný smích. Hudebníci na sebe pohlédli a usmáli se vlastnímu zneklidnění v bláhovosti a šeptem se navzájem ujišťovali, že při příštím odbíjení se už nedají tak dojmout a zmást. A pak uplynulo 60 minut, do nichž se vejde 3600 vteřin prchavého času. Hodiny začaly vyzvánět znovu a znovu se přikradly rozpaky, neklid a zamyšlení jako předtím. Ale přesto byl to ples bujný a velkolepý. Vévoda měl prazvláštní vkus, měl vytříbené oko pro barvy a znal jejich účinek. Dekorace podle běžné módy se mu nelíbily. Jeho návrh a plány byly smělé, oslnivé, nápady překypovaly ohromující nádherou. Snad si někteří myslí, že byl šílený. Lidé z jeho družiny si to nemysleli. Bylo třeba ho slyšet, vidět, dotýkat se ho, abyste si to opravdu nemysleli. K této velké slavnosti uspořádal téměř sám celou tu proměnlivou výzdobu 7 komnat a svým podmanivým vkusem sám určoval výběr masek. Byly to postavy v skutku pitvorné. Samý lesk a třpyt,
dráždivost a přízračnost, připomínající Igovi Ernany. Byly tu fantastní postavy z údy a výstrojí, které k nim nepatřily. Byla tu šílená zjevení, jakoby bláznem vymyšlená. Mnoho podob krásných, mnoho rozmarných, mnoho bizarních, některé strašlivé a nemálo též odporných. Byl to virus zástup snových přeludů, co se tu vláčelo po komnatách. A ty přeludy se kroutily a ploužily, zbarvovány od stíny komnat a šílené tóny orchestru jakoby zněly ozvěnou jejich kroků. A tu se náhle v sametové síni ozve úder ebenových hodin a všechno na okamžik strne a všechno umlká. Jen hodiny je slyšet. Přeludy stojí jako přimraženy, avšak zvonivé údery doznívají. Jen chvilenku to trvalo a za jejich echem letí lehký tlumený smích. A hudba se znovu rozvášní a přeludy ožijí a znovu křepčí, ještě rozmarněji než dříve, a zbarvují se zářemi z mnoha barevných skel, jimiž prosvítají zášlehy ohňů. Avšak ke komnatě, tam na západě, se teď už žádná maska neodváží přiblížit, neboť noci ubývá a krvavým sklem line se světlo čím dál ryšavější a černě šerých čalounů děsí a tomu, kdo vboří nohu do šerého koberce, zazní blízký tlumený cinkot ebenových hodin naléhavěji a vážněji než těm, kteří se baví v odlehlejších komnatách. Tam se však hemžil hustý zástup, horečně pulzoval život. Bujný kvas vířil dál a dál, až konečně hodiny začaly odbíjet půlnoc. Hudba tak, jako předtím zmlkla, utichlo kroužení páru. Všechno zas rozpačitě znehybnělo. Tentokrát však hodinový zvon zazněl 12krát a tak se asi stalo, protože bylo více času, že se do úvah těch přemýšlivějších hodovníků vloudilo o trochu víc ducha. A tak se snad také stalo, že ještě než poslední ozvěna posledního úderu zanikla v tichu, postřehli mnozí přítomnost masky, které si dosud nikdo nevšiml. A když se šeptem rozneslo, že se dostavil nový host, ozval se v obecenstvu šum a reptání, zprvu vyjadřující nesouhlas a údiv, posléze strach, hrůzu a odpor. V shromáždění přízraků, jaké jsem vykreslil, by nějaký obyčejný zjev sotva vzbudil takový rozdruh. Vždyť volba masek na tento večer byla takřka neomezená. Ale ta nová postava přeherodovala samého Heroda a překročila hranice i princovi bezbřehé fantazie. I člověk na dobro rozvrácený, jemuž je život i smrt jen pro smích, přestává s některými věcmi žertovat. A opravdu, celá společnost zřejmě v skrytu duše cítila, že v kostýmu i vystupování vetřelce není nic žertovného, že je v něm
cosi nestoudného. Byla to vysoká, vychrtlá postava, zahalená od hlavy k patě do pohřebního hávu. Maska, která zakrývala tvář, byla sformována k tak přesné podobě tuhé tváře mrtvoly, že i nejpozornější pohled by sotva odhalil klam. Ale to všechno by rozjeření hodovníci, když už neschválili, tedy aspoň strpěli. Zakuklenec však zašel příliš daleko. Vzal na sebe podobu červené smrti. Jeho rubáš byl potřísněn krví a jeho široké čelo, skráně i tváře byly skropeny úděsným šarlatem. Když na tento strašidelný zjev poprvé pohlédl princ Prospero, maska zvolna, velebně, snad aby zdůraznila, jakou hraje roli, procházela mezi tančícími. Bylo vidět, jak se v prvním okamžiku křečovitě otřásl hrůzou či odporem. V zápětí mu však tvář zrudla hněvem. Kdo se opovažuje? Tázal se sípavě dvořanů, kteří mu stáli na blízku. Kdo se opovažuje urážet nás tímto rouhavým výsměchem? Chopte se ho a strhněte mu masku, ať poznáme, koho za svítání pověsíme na cimbuří. Princ Prospero stál ve východní modré komnatě, když tato slova pronášel, ale nesla se zvučně a jasně dál do všech 7 pokojů, neboť princ byl člověk statný a smělý a hudba na jeho pokyn ihned umlkla. Stál v modré komnatě s družinou bledých dvořanů po boku. Jakmile promluvil, vykročili chvatně směrem k vetřelci, který v tom okamžiku nebyl daleko a teď již sám rozvážným, důstojným krokem přistupoval k mluvčímu. Ta šílená drzost naháněla dvořanstvu podivný, posvátný strach, takže se mezi nimi nenašel jediný, kdo by proti masce pozvedl ruku. A tak se cizinec, nikým neohrožován, přiblížil až na krok k princovi. A pak, zatímco celý ten zástup jakoby z jediného popudu ucouvl ze středů komnat ke stěnám, kráčel nerušeně dál týmž slavnostním odměřeným krokem, kterým jsem vstoupil, prošel modrou komnatou a vstoupil do purpurové, z purpurové do zelené, zelenou prošel do oranžové a tou opět do bílé a odtud ještě dál do fialové a v žádné se nikdo nepohnul, aby ho zadržel. A teprve tehdy, šílený vztekem a hanbou z chvilkové zbabělosti, se princ Prospero vzpamatoval. Vyrazil, hnal se zběsile 6 pokoji, úplně sám, neboť všechny zachvátil smrtelný děs. Pádil s napřaženou dýkou a již přichvátal v nejzašší sametové komnatě na 3-4 kroky k odcházející postavě. Ta se však náhle prudce otočila a pohlédla svému pronásledovateli do tváře. Ozval se pronikavý výkřik, zablískla se dýka a dopadla na černý koberec, na který v zápětí klesl mrtev i princ Prospero. Teprve pak se dav hodovníků pozvedl k zběsilé odvaze zoufalců a hnal se do černé komnaty. Když se však chopili za kuklence, jehož vysoká postava stála zpříma a nehybně ve stínu ebenových hodin, ustrnuli všichni nevýslovnou hrůzou. Pohřební rubáš a mrtvolná maska, na něž se tak zuřivě vrhli, neskrývala v sobě žádný hmatatelný tvar. A teď každý věděl, že přišla červená smrt. ''
vkradla se tiše v noci jako zloděj. A bujaří hodovníci padali jeden po druhém v hodovních síních zbrocených teď krví a každý zemřel tak, jak právě klesl k zemi. A z ebenových hodin odešel život s životem posledního rozmařilce. A plameny v trojnožkách dohasly a tma a zkáza a červená smrt rozprostřeli nade vším svou bezmeznou moc.